Super, jsme živě. Čau baníkovci, vítejte po týdnu opět u dalšího dílu Baník Blog podcastu a protože v klasických fotbalových podcastech se toho sice o baníku dozvíte mnoho, ale mnohým z vás to nestačí, i proto je tu specializovaný Baník Blog podcast. A dneska tu vítám Jardu, čau. Ahoj lidi. A Mirka, čau. Ahoj fanoušci a faninky. Tak, dnešní díl bude zasvěcený hlavně B týmu. Je to takový trochu speciál, ale než se pustíme do rozboru MSFL, tak tady mám jeden dotaz, který tak jako rezonuje poslední dny až týdny, a to je změna na trenérském postu Ačka, takže se první budeme věnovat tady tomu. V minulých dnech vyšlo najevo, že vedení Baníku jednalo s trenérem Kováčem, který má prý nahradit Pavla Hapala na postu hlavního trenéra. Na sociálních sítích, hlavně teda našem Twitteru, však rezonuje úplně jiné jméno, a to je Martin Svědík. No, Miro, tak já to nechám začít dneska tebe. Je podle tebe Radoslav Kováč lepší volba než Martin Svědík? No, tak já bych to začal tak, že vysněným trenérem sociálních sítí byl i Pavel Vrba, jo, a ten úplně nevyšel. A zároveň jako my, jako fanoušci, si k tomu trenérovi můžeme říkat, co chceme, ale na náš názor by se dbát vůbec nemělo, jo. Když vzpomenu na jeden konkurenční tým, tak tam fanoušci měli velmi silné slovo, docela do toho chodu kecali, a v moment, kdy se s tím klubem rozkmotřili, jo, tak ten klub udělal titul prakticky v té samé sezóně, jo, což je jako Sparta samozřejmě, jo, ale když jsem si tak srovnával ty trenéry spolu, jako Kováče a Svědíka, tak jako musím říct, že třeba teďka to jaro oba dva ty týmy mají špatné, jo, i Pardubice, i Slovácko, ale já musím říct, že jsem Pardubice viděl i naživo proti Karviné a musím říct, že jsem strašně zklamaný. Jo, z těch Pardubic, že vlastně nějakou dobu se nám tady, nechci říct podsouvalo, ale říkalo, že ty Pardubice hrajou takový progresivní fotbal, jo, že to je takové krásný útočný fotbal, jo, vlastně nic takového českého, jo, ale to jaro Pardubice prakticky každý zápas jedou jako docela tvrdý pragmatismus, jo, že třeba si má s tou Karvinou, jo, to byly prostě normálně nákopy dopředu, jako zajištěná obrana, rychle nahoru, jo, žádné takové, jak jsme byli zvyklí od nich, rozehrávka ze zadu na risk, jo, že i ten Kováč zaznamenal jakýsi spíš regres než progres, a musím říct, že se mi to jako moc nelíbí, jo, tady tohle. Že když já jsem tady v jednom z předchozích podcastů zmiňoval Kováče jako mého favorita, jo, tak jako současný Kováč moc jako favorit můj není, jo. Že ta jeho křivka toho, jak on vlastně jde nahoru nebo dolů, není moc dobrá, za mě teda. Jo? Když se vlastně koukneme na zápasy Pardubic na jaře, tak oni prakticky nezahráli, jako kromě té Karviné, teda nezahráli dobrý zápas. Jo? I když porazili Slovácko, tak to Slovácko porazili s XG nějakých 0,85 a Slovácko tam mohlo dát klidně i 3 góly, jo? Mělo XG 3. Jo? Takže to za mě není úplně zvládnutý zápas. Jo. A další věc je taková, že já jsem si třeba myslel, že chceme nebo jdeme potom Kováčovi kvůli tomu, že to mužstvo je skládáno s nějakou myšlenkou toho, že přijdeme na nějakou trojku vzadu. Jo? Celkem mi to dává smysl podle těch hráčů, co jsme dělali. No jenže ani jeden z těch trenérů, ani Kováč, ani Svědík tu trojku vzadu moc nehrají. Jo? Je to spíš, myslím, že Kováč hrál 4x snad, jo, z toho 3x úplně na začátku, když do těch Pardubic přišel, jo, takže zase je argument pro Kováče, že by to, že to jako trenér, který to staví na té trojce vzadu, jako tam není, a jako musím říct, že jako moc se mi nelíbí to, že někteří toho Svědíka si tak jako idealizují, jako že to je jediný trenér na světě, který s náma dokáže udělat nějaký úspěch, jo, musíme si taky uvědomit, že ani ten Svědík není bez chyb. Jo, jedna z chyb, na kterou se tady... Takže míříš k tomu, že bys nechtěl ani jednoho teda, jo? No, myslím si, že v momentální situaci, jako samozřejmě pro mě číslo jedna je zahraniční trenér, jo? Hlavně my jsme se o tom kdysi bavili,
hlavně tím, že není políbený vlastně tím českým rybníčkem, jo, že jako, že by ho to jako netáhlo dolů, jo, tady ty vztahové věci a tak dále. Že stejně jako Priske by prostě přišel, vyhodil by, koho potřeboval, jo, a pak nastavil jakoby tu mentalitu správnou, jo, která tam v té Spartě funguje, jo. Ale jako musím říct, že Baník teďka v současné situaci není jako tak, nebo ta současná situace Baníku není taková, že bychom za těmi trenéry museli chodit a prosit je, aby do toho Baníku šli, jo. Protože jak Kováč, tak i pro Svědíka je to podle mě velký posun ten Baník, jo? Hlavně co se týče toho týmu, protože vlastně mají perspektivu jako pracovat s docela mladým kádrem, mají docela dobré finanční zázemí, jo? A myslím si, že vlastně i oni se potřebují taky trochu posunout, aby na ten Baník jakože stačili, jo? Že vlastně to, co teďka předvádí, podle mě nestačí ani u jednoho, jo? Že jakože si můžeme pomoct jako zároveň, jo. Ale samozřejmě i kluci ve Football Clubu to zmiňovali, že pro to, co momentálně hrajem, jo, když se chceme v tom posunout na vyšší level, tak ten Svědík je ideální volba, jo. Že vlastně ty základy, co jsou teďka položené, tak se můžou daleko líp jako využít s tím Svědíkem, jo. Když to s Kováčem by to bylo, si myslím, že by se to celé překopalo, jo, zase. No, tak to jsi to řekl docela dost. Jardo, chceš na to navázat, nebo chceš začít úplně myšlenku od znova? Já k tomu taky něco řeknu. Samozřejmě tyto diskuze nemohou jít mimo mě. Když se člověk zajímá o Baník, musí uvažovat i o tomto. Otázka je, jestli vůbec ta situace výměna trenéra nastane, že to zatím nikdo neřekl, že to opravdu nastane. Samozřejmě píšou se různé věci, ale ze strany vedení zatím nic konkrétního není. Potom samozřejmě další věc, jestli to zrovna se bude rozhodovat mezi těmi dvěmi, nebo nastane nějaká situace, kterou naznačoval Mira, někdo zvenku, úplně z zahraničí. Takže já si tak dávám ty dva trenéry vedle sebe, zkusím začít do toho Kováče. Samozřejmě mladý trenér, ambiciózní, může přinést nové prvky, které jsou dneska ve fotbale žádány. Já těm různým indexům a tak dále tomu nerozumím, takže k tomu se nebudu vyjadřovat. Co by mohlo v Ostravě u Kováče vadit, je to jeho ego. Přece jenom může tady přijít, jo, a může se říct, ježišmarja, tady nás nějaký Pražák, nebo já nevím, odkud on pochází, začne učit hrát fotbal, jo, zatím ještě nemá nic otrénováno. Takže otázka je, jak by to jeho ego, které určitě tady je, působilo v kabině. Jo, to je pro mě největší otázkou. Druhá věc, Svědík, samozřejmě Baník zná, byl tady. U něj zase si kladu otázku, jestli už není příliš dlouho v tom Slovácku, jestli tam třeba nějakým způsobem jednostranně nezakrněl. Určitě se učí nové trendy, a tohle tady nemusíme říkat, že? Ale přece jenom, už tam je dlouho a zdá se mu už být takový vyčpělý, teďkom ty výsledky nejsou nejen Ačka, ale i Bčka, i juniorky. Tyto týmy byly ještě nedávno úplně na jiných místech, než jsou nyní. Takže pro něj by třeba ten příchod do Baníku mohl být nový impuls, mohl by to zase nakopnout. Takže když si to dávám tak vedle sebe, tak já bych byl taky pro toho Svědíka. A to zejména proto, že vlastně Baník trošičku zevnitř dá. I když ten Baník dneska je jiný, než tady byl Svědík. Já bych tomu ještě řekl jednu věc, a to, že vlastně Hapal má klauzuli ve smlouvě, že když bude s Baníkem do 6. místa, tak se mu automaticky prodlužuje o jeden rok to jeho působení, jo. Takže tam je ještě tady tahle jako linka. Takže kdybychom se ho chtěli zbavit, tak bychom ho museli vyplácet ze smlouvy. Já jsem přemýšlel docela jako usilovně včera, když se objevovaly ty spekulace okolo Radoslava Kováče. Jinak teda je odchovanec, tuším, Sigmy. On je někdo píše, že se narodil v Šumperku. Ale pak byl Sparťan.
že v čem jako může být třeba atraktivnější než ten Martin Svědík, nevím, napadalo mě, že třeba posunovat dál, že může být lepší v posunování těch mladých hráčů, než je Martin Svědík, jedna z věcí. Potom možná i to, že jestli náhodou toho Martina Svědíka není, jako nezarazí vedení to, že pokud by byl tak žádaný, jestli už neměl skončit v lepším klubu, že jo, nikdo po něm nesáhl. Plzeň po něm nikdy nesáhla, Sparta po něm nikdy nesáhla, když no, asi mohla. No, počkej, já tady do toho vlezu, Plzeň ho chtěla, jenže on tam nakonec odmítl kvůli tomu, že nebyly jasné ty vlastně to s těmi majiteli. Oni ho chtěli v té době, kdy se tam prostě ten klub přepisoval a on chtěl mít nějakou jistotu. Jo, protože když se teleportujeme zpátky o ten půl rok nebo rok, tak vlastně Plzeň byla zadlužená, že jo, neplatila hráčům pomalu a on prostě do takového prostředí nechtěl. Jo, ale to jenom taková vsuvka. Jo, jasně. Ne, to jsi mě správně přerušil. Takže nevím, jakože teoreticky další věc může být, že je to jako větší gamble s tím Radoslavem Kováčem. Hmm. Prostě jako někdy je to v životě tak, že když víc vsadíš, tak můžeš víc prohrát, ale i víc vyhrát. A tam je u něho víc neznámých a myslím si, že kdyby jsme se rozhodli to risknout s ním, tak jako může ti z něho vyrůst trenérská hvězda. A může tě nakonec jako doteleportovat ještě víc než Martin Svědík, který už trénuje nějakou dobu. No. To jsou jenom takové myšlenky z mojí strany. Dobrá, chcete k tomu tématu trenéra něco dostat, nebo se posunem na to Bčko? Pojďme na Bčko. Pojďme na Bčko. Jo, to myslím, že Ačko tady můžeme probírat do aleluja v dalších dílech. Jo. Tak jo, no hlavní, na Bčko se nabízí hlavní otázka, kterou samozřejmě chtějí vidět úplně všichni. Jestli Bčko má na postup do druhé ligy, jestli ho vůbec může hrát, jestli na to máme třeba stadion a podobně, a jestli na to máme i objektivně, fotbalově, protože v té MSFL je spousta skvělých týmů, které se to tam s náma jako prohání tu špičku. Takže to jsou takové tři otázky v jedné. A Jardo, já tě to nechám. Klidně si vyber kteroukoliv z nich a začni to, z kterého konce chceš. Se ptáš, jestli Bčko může hrát druhou ligu, jestli na to má stadion, tak když nemá stadion Ačko a hraje první ligu, tak asi otázka je, druhou ligu můžeme hrát, bohužel asi ve Vítkovicích, na Bazale to nejde. Myslím, že tam jsou nějaké, Mira řekl před začátkem, nějaké nové předpisy, co se týče osvětlení, takže od příští sezóny druhá liga musí být s osvětlenými, když se hraje ve 3 hodin odpoledne, takže Bazale asi ne a Vítkovice. Ten cíl postoupit do druhé ligy, myslím, že vedení řeklo a že se ještě nezměnil. Nicméně hazardujeme. Pokud máme tento cíl, tak s ním hazardujeme. My jsme měli celkem slušný náskok k konci podzimu, přišli jsme o něj a to Jaro taky nezačalo, řekněme, postupově. Samozřejmě na naši chybu čekají další. Určitě ambiciozní týmy. Otázkou je, kdo z nich by tam chtěl jít. Uničov. Dobře, nevím, jestli v Uničově na stadioně se může hrát druhá liga. Jestli by zase hráli třeba nevím, na Sigmě nebo co mají nejblíž. Zase pro mě je takový postup úplně na houby, protože fanoušek zase někdo musí jezdit na domácí zápasy ven, že? No tak řekněme Uničov, Karvina B. Já si myslím, že Karvina by se měla soustředit na to, ať zachrání první ligu. Určitě ne na to, ať má Bčko v lize druhé. Nehledě na to, že kádr takový nemá. Samozřejmě v Karvině, když se na to podíváš, na to Bčko, tak znovu říkám, nejsem rasista, jo? Nejsem nasista, ale když se podíváš, tak tam je polovina kluků z Afriky a z okolí. Takže nevím, asi by přišli další. To samé Znojmo, které nemá v základní sestavě ani jednoho tuzemského hráče, ani Slováka, nikoho. Koho bychom ještě mohli říct dál? No, zapomněli.
Hlučín, samozřejmě Hlučín, ano, ten by mohl, podle mě, ten by mohl, a Třinec. Mm-hmm. Hodně teďkom posílí Bohunice, slyšel jsem o koupi 7 hráčů, ale myslím, že ty už mají takovou ztrátu, že by už to asi neměli dohnat. A zase otázka, kde by hráli. Mm-hmm. Takže kolem těchto týmů by se to mělo asi motat. Věřme, že ten Baník teda ten cíl stále má, že to uhraje. Akorát mi se nechce jezdit do Varnsdorfu a do Vlašimi a do Příbrami a já nevím kde. Takže asi tak. Ještě něco tady mám. Jo, tady tohle. No. Takže asi tak za mě. Já jsem docela rád, že jsme vynechali ten tým na to Zetko, co začíná, protože já doufám, že si na ně konečně došlápnou a že budou mít jiné starosti, než postupovat do FNL. Jo. Protože to prostě ničí fotbal. Co si budem? Jo. Pokud dvakrát nebo třikrát měníš název kvůli tomu, že na tebe nejde sázet, tak už to trošku smrdí. Jo. To je taková vsuvka jenom. No a jinak, jako co bych ještě doplnil, tak máme obrovské štěstí letos, že není nějaký odskočený tým nebo dva, jo, protože v posledních letech se to stávalo. Já jsem se díval vlastně kolik, nebo jaké bodové průměry měly týmy v posledních vlastně dvou letech, protože předtím byla covidová sezóna, jo, a vždycky ten tým měl silně přes 2 body na zápas, jo. Kroměříž měla 2,26 a Olomouc B 2,42. A my jsme momentálně na 1,85. Jo, ten propad je jako obrovský. Jo, když Olomouc postupovala do druhé ligy, tak prohrála za celou sezonu 2 utkání. Jo. Takže to je jedno obrovské štěstí a zároveň ještě k tomu bych řekl, že co jsem slyšel, od začátku největší ambice na postup měl Třinec, ale tam se to celé sesypalo úplně až tak, že angažovali Pulpita, jo. Mm-hmm. A jako Uničov... Já jsem byl na jeho první zápas. Já jsem byl v Třinec Hlučín, jsem se tam byl mm-hmm. podívat, to byla tuším premiéra Pulpita mm-hmm. Na té lavičce v Třinci. Takže se to tam zažil. Jo, promiň. Jo, v pohodě. A jako vím, že Uničov taky něco říkal, že by tam jako, že po očku se do té Fortuna Národní ligy koukli, ale zatím to nevypadá, jo. Ten Uničov jako dlouhodobě je celkem zajímavý tým. Oni hlavně v těch minulých sezónách hrali opravdu dobrý fotbal. Vím, že tam mají dva kluky, co tam vždycky střílejí strašně moc gólu, jo. Vždycky byli mezi těmi top 5 nejlepšími střelci. Teďka už hrajou takový hodně fyzický, jo, takový hodně náročný fotbal, jo, ale myslím si, že jako stagnujou, jo, postupně. Že jako ten tým neokysličujou asi jak by měli, takže to si myslím, že pro nás konkurence moc není. A ještě jo, v Hlučně dneska rezignoval trenér, jo, po špatném jaru, takže tam přijde nový trenér. Tam máme štěstí, že oni jako docela dost spadli a já tam prakticky nevidím jako konkurenci pro Baník na ten souboj o tu druhou ligu, jo. Já jsem viděl teďka o víkendu Karvinu, jak hrála s Friedlantem a oni, když tam nemají nacvakané ty, jakoby ty Ačkaře, jo, tak oni nehrajou dobrý fotbal, jo. To jako není tým, který by to měl valcovat a měl by prostě regulérně postoupit do té Fortuna Národní ligy, jo. Takže já si myslím, že i oni budou docela dost ztrácet. Hlavně v těch utkáních, kdy se to bude krýt s tím Ačkem, protože oni tu bečkovou sestavu nemají až tak silnou. Jo. A zároveň samozřejmě nemůže mít dva týmy v jedné soutěži. Jo. No, to Znojmo je strašně nečitelný klub. Jo. Oni mají poměrně dobré to jaro a vypadá to. A my tam máme pak jednu z dalších otázek na to, na které zápasy se těšit. Tak já si třeba myslím, že to Znojmo by mohlo být zajímavý zápas. Jo. Ale to je tak zvláštní klub, že tam prostě trenér dvakrát za sebou prohraje a už tam je někdo jiný. Jo. Takže těžko říct, no. Ale jako je to taková věc, co já jsem slyšel a úplně bych tomu nedával jako valnou hodnotu, je to spíš takový, jako, že se to jako říká, že ten tlak na ten postup do té druhé ligy není teďka tak velký, jak byl na začátku prostě sezóny, jo. Ale zatím oficiálně chceme postoupit do druhé ligy.
Ano. Taky chci postoupit do ligy, klukům to přeji. Jo, ale nechci jít do Valsdorfa. Ale ono... ještě potom teda, kdybychom postoupili do té druhé ligy, nechtěl bych, abychom tam hráli nějakou úplně nějakou 13., 14., 15. příčku, protože nevím, no. To by se mi nelíbilo. No to už mi nahráváš na tu další otázku, protože to věčné téma vlastně je, jako potřebujeme mi vůbec tu druhou ligu, když to takhle jednoduše řeknu, jako co to má za benefity nebo nevýhody, bylo by to pro Baník plus být vlastně v těžší lize pro to Bčko, nebo je pro nás prostě vhodnější spíš to MSFL? Já si myslím, že pro ty kluky by to bylo určitě lepší. Šli by zase o stupínek, víš, ta druhá liga je přece jenom jiný level než MSFL. V té MSFL samozřejmě jsou tam vynikající hráči, ale už veskrze třeba starší nebo něco takového. A v té druhé by se zase jinak otrkali. Říkám, otázku je, který flag by nám to stačilo. Určitě by to muselo být tak, že by tam chodili hrát hráči širšího týmu Ačka, širšího kádru Ačka, což zase pro mě není dobré, protože já tam raději vidím snahu mladých, našich odchovanců. Tu moji uchylku znáte, takže ta stále zůstává. A tím pádem by pro ně asi tolik místa nebylo. Jako vlastně největší rozdíl mezi tou druhou a třetí ligou je ten, že druhá liga už je plně profesionální soutěž. Jo? To je jako jeden obrovský skok. Jo? A zároveň mám jako tu třetí ligu, sleduju pár let a připadá mi, že jako kvalita rapidně klesá. Jo, já často říkám, že vlastně tam MSFL jsou dvě soutěže dohromady. Ten vršek, jo, to jsou vlastně týmy, které se snaží třeba hrát fotbal, jo, docela dobře se na to kouká a pak ten zbytek a já říkám, že ten má blíž ke kraji než k profesionálnímu fotbalu, jo. Že to prostě i ty hřiště tomu jako odpovídají, tomu jejich fotbalu předvedenému, jo. Že prostě tam, aby tam MSFL byla kvalitnější soutěž, nebo dobrá pro ty naše kluky, tak by se musela osekat, jo, docela dost. Protože momentálně tam hrajou třeba týmy, které nemají na dost střídání, jo. Že přijedou se třema, se čtyřma klukama na střídačce a to jako všecko, co mají. A hrají tam jako někde vysloužili hráči, jo, neukazuju na Friedland, ale je to celkem tak, jo. A to se prostě nemůžeš jako vychovávat kluky pro to Ačko tak, že budou hrát proti jakoby nekvalitním soupeřům, jo. To tě nikam neposune. Zároveň, když si to tak bylo, nejsem si teďka úplně jistý, jestli to je aktuální, ale tu druhou ligu sledoval Wayscout, jo, to znamená, že si z ní mohl cucat data, jo, a ta třetí liga to neumožňovala. Takže to je jako docela zajímavý benefit, jo, i nejenom pro to Ačko, ale i třeba pro případný prodej těch hráčů, jo, a zároveň vždycky lépe uplatníš toho kluka, když půjde o tu soutěž, teda seženej hostování třeba klukovi, když půjde o soutěž níž, než aby šel výš, jo. Jo. Taková věc, no. Jo. Ale jinak samozřejmě, jako jo, ten skok do té druhé ligy bude jako obrovský, jo, to prostě bude docela dost tvrdý náraz, protože někteří říkají, že v MSFL se, nebo v těch třetích ligách se jako občas hraje i fotbal a v druhé lize ne, jo. Že tam to je hlavně o těch soubojích, o tom uskákat to, usoubojovat, jo. Tady někdo nadhazuje ještě zajímavou věc, že já to samozřejmě nevím, tu odpověď, ale že kolik budou dostávat kluby ve FNL za nový tender zpráv, protože teď se to vysoutěžilo znovu, takže by to vlastně mohlo znamenat, ona si naráží, RS naráží na to, že by na tom Baník mohl trošku vydělat. Když, já nevím, já si nemyslím, že ta druhá liga je obchodovaná tak dobře, aby tohle bylo jako, aby to musel. Navíc Václav Brabec má asi dostatek prostředků na to, aby potřeboval pumpovat nějakou druhou ligu. Třeba by to mohli rozdělit hráčům na platy. No, to je pravda, no. Jako vždycky tam něco je.
No, teď jsem vám přerušil toky myšlenek, ale myslím, že můžeme na tu další otázečku. Jestli se vám obecně líbí, jakým stylem, protože vy těch zápasů máte nakoukaných fakt hodně, respektive všechny, jestli se vám líbí to, co pod tím trenérem Dvorníkem hrajem v tom SFL. Jardo, mě začni ty. Já jsem byl zvědavý, s čím přijde Dvorník, a přiznám se, že celkem se mi to líbí. Dá se na tu hru dívat. Ty kluci vědí, co mají hrát, jsou tam mechanismy. Co mi tam určitě chybí, je produktivita. Dáváme málo gólů. Díval jsem se na ta čísla, nasadím brýle. Takže my jsme dali 30 gólů vlastně ve 20 zápasech, kdežto Karviná 40, Unišov 38, Třinec 39. A to samé, co my vlastně 29 gólů, čili o jeden méně, pouze dali Rosice, náš nejbližší soupeř. Jo? Což mu stačí na 12. místo. Jo? Takže v produktivitě jsme na tom, když to zobecním, stejně jako 12. celek tabulky, což je špatně. Líbí se mi, že trenér nemíchá se stavou pro každý zápas. Samozřejmě nějaké změny tam jsou, ať už vynucené, anebo taktické. Víc teďko Šurák a Farajro na lavičce na Slovácku. Ale ta sestava má kostru a myslím, že to té hře pomáhá. Možná bych někdy dříve střídal, ale to je možná celkově Baníku nějaký takový syndrom nyní, který se z Ačka přináší i do Bčka. A poslední věc, zase, já jako fanoušek můžu říct, ano, líbí se mi ta hra, anebo nelíbí, zase neumím tam nějaké ty, kolik jsme měli střelit gólu, kolik jsme měli přihrávek do kose čtverce A4 a nebo B7. Takže mi se hra líbí. Tečka. Jo, mimochodem, když jsi říkal ty paralely mezi Ačkem a Bčkem, tak ta produktivita taky trápí i to Ačko. To je taky jedna z věcí, když se mrkneš na góly Ačka, tak my tam jsme 10 za těma týmama nad náma, Sparta, Slavia, Plzeň, tak tam je díra 10, 15, 20 gólů. Jo, a můžeš ještě dodat něco k tomu, protože ty sleduješ i ty týmy pod tím, jako 19 a podobně. Jsou tam nějaké, jako je tam ta provázanost, funguje to podle tebe v tom klubu, tady třeba ten přechod těch hráčů, vidíš to, jestli se hraje podobným stylem, víš, na co narážím určitě. Jo, ale zase ty styly já moc porovnávat neumím, ale jako ty přechody těch hráčů tam jsou, samozřejmě všichni bychom si přáli posun z 19 až do Ačka určitě ve větším množství, než je teďkom. Mm-hmm. Bohužel tam jsou různé věci, které to brzdí. Někdo má příliš velké ambice, někdo nemá hlavu, někdo tam má zkrátka v tom Ačku takovou konkurenci, že se tam přes ní nedostane. Ale já si myslím, že tady tohle celkem funguje. I když jsem slyšel nějaké řeči o nových trendech, které nastolují trenéři níže pod U19, kde vlastně už se nehodí rady některých, údajně se teda nehodí rady některých zkušenějších hráčů a tyto hráči by rádi dali svoje zkušenosti těm mladým, ale že prý už se to teď dělá jinak, jsem slyšel. Nechtěl bych to nějak rozvádět, zkusím ještě k tomu zjistit něco blíže, ale slyšel jsem nějaké nepěkné věci. No. A ještě klidně mi to odpověz úplně rychle. Myslíš si, že ty jsi narážel třeba na to, že v Karviné, v tom Bčku, těch cizinců je strašně moc. Myslíš si, že Baník Bčko jich má akorát moc, málo cizinců vyloženě? Nebo i konkrétně hráčů třeba z Afriky?
My v tom Bčku ani tak moc ty afričtí hráči nevadí, tam jich není tolik. Mi vadí zejména v 19. V 19. jeden, dva, dobře, ale když byly přípravné zápasy a viděl jsi jich tam 6, 7, proč jako? Proč chceme jít tou cestou toho Znojma, nebo já nevím, chceme zabít ty naše talenty? My tam máme řadu talentů, dneska dávali gol, zase další za 17 míček, Jirka, Krupička hrál za 19 v základě. Jo, takže dejme příležitost takovým klukům, zkrátka, jo, a už o té 19, už o té 17, nebojme se toho, jo, jako strkeme výš. Samozřejmě já vím, že dneska není doba taková, jak byla, že jsme vzali Baroši a strčili jsme ho do Ačka a dali jsme mu kapitánskou pásku. Dneska se každý bojí vlastně to udělat, protože kdyby nebyl výsledek, tak zase přijdeme o peníze a tak dále. Ale konkrétně teď v tom Bčku máme 4, že vlastně takové se to vykrystalizovalo na 4. Elekana samozřejmě super. Já si myslím, že ten Elekana může těm mladým africkým hráčům pomoci zkušenosti, umí perfektně česky, takže se domluví, přenese to, co chce trenér na ty hráče. Máme tam Samuela, podle mě výborný. Máme tam Fadheiro, když se mu daří, taky výborný. Potom budeme mluvit o Uchenovi. Takže ty 4 si myslím jako jo. Mm-hmm. Tak by to mohlo stačit. Jo. Ne. Super. Mm-hmm. Tak já bych na to navázal trošku od toho konce. A jako ohledně té 19, jo, a těch velkých jako přesunech hráčů a že tam se objevují hráči, kteří tam dřív nebyli a tak dále. No jakože šla zpráva, že tady toto vlastně není úplně z hlavy Baníku, ale že se angažoval v Baníku jakýsi pan Brožek, známý to scout ze Slávie kdysi, který skautoval africké hráče a tahal je do Evropy. Jo. Vím, že když si zapnete Zeptej se mě s Luďkem Mikloškem, tak se na tady tohohle pána Homor ptal. Jo? A Luděk to zamítl, ale co jsem slyšel, tak to angažování tam nějaké bylo. Jo? To jenom k tomu. No. A jako ty se ptal na to, jestli ta 19 a Bčko a Ačko hrajou stejně, tak já bych řekl jako jednu věc, že podle mě to ani jako v českých podmínkách jako nejde. Protože ty vlastně z té 19, kde hraješ na super trávnicích na Strahově, jdeš prostě do 3. ligy, jo, a kdo viděl nebo byl na zápase ve Friedlandu na podzim, kde na půlce hřiště nešel hrát fotbal, jo, protože tam si jednou proběhl a bořil se z pokotníky, tak to vlastně ty ten samý fotbal nemůžeš hrát na takhle jako rozlišném nebo odlišném povrchu, jo. A zároveň vlastně věci, co ti třeba fungují v 19, tak ti v tom Bčku fungovat nebudou, jo. Vím, že Jarda teďka byl na Frýdku, kde je Bita, útočník, jo. Já jsem ho viděl, když hrál vlastně Frýdek s Friedlandem a ten kluk není schopný vyhrát souboj, jo. Protože prostě najednou ty jdeš ze soutěže, kde ti kluci mají třeba 50 kilo, jo, 50-60 kilo do soutěže, kde mají třeba 80, jo, a to je prostě obrovský rozdíl, jo. Zároveň se třeba vrátím k tomu zápasu s tím Friedlandem a tam hrál Měkota a Měkota nebyl schopný vyhrát hlavičkový souboj s Teplým, jo, s útočníkem z Friedlandu, který byl vlastně o hlavu a půl menší, protože prostě ten hráč je silnější, je zkušenější, umí si tam dát to tělo. A jakoby takový ten dětský fotbal, nebo takový ten fotbal, co se teďka u těch dorostenců má hrát, ten technický, tak úplně na tu 3. ligu aplikovat nejde. Jako nejsou na to prostě podmínky. Jo, není to reálné. Jo. Jo, takže jo. To je jedna věc. Jo. Ty spíš musíš v té 17 a 19 ty kluky vlastně učit těm věcem, nebo naučit je jako věci, co on použije v tom dospělém fotbale. Jo. Ale jakoby ta hra jako taková, jako nějaká dejme tomu, nějaké rozestavení nebo tak, to je úplně jako podružné, jo. Vždycky by se měl zaměřovat první na tu individualitu, aby měl co nejlepšího hráče a pak, jak on dojde do toho mužského fotbalu, tak ten trenér ho už do toho týmu nějak napasuje, nebo když je dobrý, jo, měl by ho napasovat, jo.
A jinak jako budu souhlasit s Jardou, mně se ten fotbal toho Bečka jako líbí hodně. Jo? Mně se strašně líbí, že my prostě my se snažíme kontrolovat ty zápasy, jo? Snažíme se to hrát odzadu. Jo? Někdy to je trošku pomalejší, ale jako já tam celkem vidím, jako nějakou, že tam nad tím někdo přemýšlí, jako jo? Jak to dělá, jo? Jak se to jako trénuje. Zároveň souhlasím s tím, že třeba teďka ten poslední zápas jsme střídali strašně pozdě, jo? Že vlastně to první střídání přišlo skoro až na poslední chvíli, protože ten druhý poločas se Slováckem jsme byli úplně jako polomrtví, dokud jsme tam neposlali ty dva kluky, jo? Fadajra s tím Kilibardou. Jo? A ještě, co jsem si tu napsal, jo? Takže jsem celkem překvapený, jako že úplně bychom nechtěli pomoct od těch starších hráčů, jo? Protože třeba Bob Páník se k tomu dobře vyjadřoval, když tady šla ta zpráva, že Baník uvažoval nad tím Milanem Barošem jako asistenta káčku. To bylo, myslím, že loni na jaře, jo? Tak on právě říkal, že dneska ten moderní trend je takový, že tady tihle hráči, jako, kteří si něco odehráli a mají tu chuť to vlastně předávat dál, tak moderně se tomu říká skill coach, jo? Že učí jakoby ty jednotlivé věci, které ten daný post nebo daný hráč měl umět, jo? Protože jako, kdo tě nejlíp naučí otočit se s míčem jako útočníkovi, nebo dát si tam to tělo, nebo nějakou takovouhle vychytávku, jako, jo? Kdo jiný by tě to měl učit než bývalý hráč, jako trenér, který má plno věcí na starost, tak to prostě není jako reálné, aby to stíhal, jo? Dneska se to spíš naopak právě dělí na co nejmenší skupinky, jo? Až jde to k té individualitě. Jo, že prostě tu klíčku se naučíš jenom tak, že zopakuješ tisíckrát. Jo, a na to prostě na tom týmovém tréninku čas není. Jo. No a ještě bych řekl to, že z našeho stylu hry, toho Bčka, vlastně vyplývá to, že nejenom jako míň gólu dáváme, což je spojené s tou produktivitou, ale strašně málo gólu dostávám. Jo. My jsme dostali, jsem se díval, 16 gólů ve 20 zápasech. Jo, což je jako super. Jo. Ale zase na druhou stranu, když my třeba potřebujeme dát gol, tak ten tlak do té brány je takový jako malý, jo? Že je to takové trošku, ještě strašně moc jako individuální chyby, jo? Což byla vlastně teďka v zápase se Slováckem jsme si nepohlídali prakticky jediného pořádného hlavičkáře v týmu Slovácka. S Uničovem jsme taky dostali gol po chybě a s Karvíru jsme taky gol dostali po úplně banální chybě, jo. No, takže to tam, to nás ráží, no. Chceš na to navázat, Jardo? Já jsem ti viděl, že se snažil, že jsi tam měl nějaké myšlenky. Mně se líbilo, že Míra říkal vlastně o tom, že ti starší hráči by měli učit vlastně ty mladé. Čili když trošku rozvinu to, co jsem nechtěl říkat, tak vlastně chodil s útočníkama, chodil trénovat Venca Daněk. To máš úplně super, jako když ti člen klubu Kanoníru je ochoten ve svém volném času tam zajít klukům ukázat to, co říkal, jako tady si dej tělo, tady to uděje tak, tady tu klíčku a tak dále. René Wolf, jako jo, další. Úplně super chlap, který taky byl, nebo je stále ochoten, jo, ale říkám, tady o tomhle jsem slyšel, že prý už to není moderní a jako to je strašná škoda, protože takhle tak ty vlastně ty kluky připravuješ na ten náraz, co ten mužský fotbal je, jo, protože prostě jako to je to vlastně největší síto, co se týče fotbalu, ten přechod z dorosteneckého do mužského fotbalu, jo, a čím líp ty toho kluka připravíš na ten dospělý fotbal, jo, tak tím on se tam líp adaptuje, jo. Je to tak. Ty jsi už nakousl ten zápas s tím Slováckem. Chcete tam ještě něco dodat? Protože na to byla otázka, že já jsem se ptal, že proč jsme to tam, ale ty jsi už to řekl, že to je vlastně individuální chyby, tam nějaké standardky. Málem jsme dostali druhý gól, jsem se díval na tom konci. My jsme byli jasně lepším týmem, zejména v prvním poločase, určitě. Bohužel třikrát Samuel zleva, dvě vyložené tutovky, jedna taková větší šance. Teďkom Sirotek, obrovská šance, bohužel brankář vychytal fantastickým zákrokem, jo, takže do poločasu, kdyby jsme vedli 2-0 minimálně, 3-0, se nikdo nemohl divit, Slovensko nemělo vůbec nic.
Ptáte se, jak je možné, jakože, že nevyhráli na hřišti posledního. Já si myslím, že to Slovácko se velice dobře na nás připravilo. Němčický, Šuškačevič, oba dva obránci bývali z celou řadu ligových startů. Vymysleli celkem dobrou taktiku, si myslím. I když do těch šancí jsme se dostali, naše chyba nedali jsme, ale to Slovácko hralo zkušeně. Mimochodem, i ono nedostalo hodně gólů. Ono dostalo 18 gólů, což je třetí nejnižší počet celé soutěže. Jo? Takže i když jsou poslední, takže jenom 18 gólů. Miro, ty si říkal, my jsme dostali 16, myslím. 16. No. Takže hodně 18, jo? Takže dva góly jenom, to je nic, že? Ve 20 zápasech. A navíc mluvil si o hřišti ve Friedlandu. No. To hřiště, co bylo ve Slovácku, zkrátka v březnu se při dopadu míče prašilo a navíc, já nevím, oni tam dělali meliorizaci anebo tam natahovali zavlažování, které nefunguje. Zkrátka tam přes to hřiště na šíř jsou čtyři, evidentně byly vykopané vlastně pásy hlíny, do kterých něco se položilo a zahrabená, samozřejmě zavalcované rovně, ale v šířce takových 10-15 cm tam nebyla tráva, tam byla hlína. Takže tam byly komické situace, že vlastně hráč dostal přihrávku, balon se kutál po zemi, tam stačí nastavit noha, že? Ono ti to přijde, ale najednou tam byla tady ta rýha, ten míč skočil a mu to přeskočilo kopačku, jo. A čili to bylo pro diváka jako humorné, no ale ty hráči museli být nastraveni jak svíňa, že? Takže to hřiště bylo otřesné zkrátka, no. Jako já třeba nechápu, jak se na takovémhle hřišti může hrát, jo. Protože to bylo něco šíleného, jako jo. Tam i dokonce několik hráčů tam prostě jakoby podklouzlo nebo zakoplo, protože tam je ten povrch prostě jiný, jo. To jako byla šílenost, ale já musím říct, že třeba ten první poločas jsme hráli jako docela dobře, jo, proti tomu Slovácku, že tam to fakt bylo, jako, že jsme to kontrolovali, že to Slovácko jako prakticky nic nemělo, že mě to, jako ten fotbal samotný mě hodně bavil, jo, i když nebyly góly, že má to hlavu patu, jo, ale super. Zajdu si na Nealko, sednu si na druhý poločas a jak kdyby úplně jiný tým nastoupil, takový prostě, jak kdybychom dali o stupeň dolů, jo, že místo na pětku jsme jeli na čtyřku nebo na trojku. A vlastně tak jsme ten poločas hráli až do té doby, než jsme prostřídali. Jo, musím říct, že oba dva ti střídající hráči měli jako nástup jak blázen, že oba dva hráli dobře, jo. A prostě nadřej se na gól, dáš ho, zasloužený gól dáš, jo, po dobré individuální akci a pak dostaneš z takovéhle hlouposti, když si nepohlídáš toho Kvasinu jako jediného pořádného hlavičkáře nebo nejlepšího hlavičkáře, který to, no prostě úplně hloupé, jo, hloupé. Navíc vlastně minutu poté, co jsme dali ten gól, že vlastně, tak buď nesoustředěnost nebo co, na té první tyči jsme úplně zaspali, tam vlastně ten Kvasin asi dokonce zaběhl za toho Uchenu, že, a hlavičkoval úplně ze stoje, on nemusel vůbec vyskakovat, jo, což byla obrovská chyba. Já jsem se na to ptal, na to Kilibardu a na toho Fadaira i po zápase i Ostaše, jestli to byl záměr, on říkal, ano, byl to záměr, chtěli jsme je tam nasadit, kdyby bylo vlastně nerozhodné, tak ať to rozhodnou. Oni to rozhodli. Ta Kilibardová akce byla vynikající. Center super. Samuel, krásná hlavička. Jo. Taky nepohlídaný obranou, ale to je jedno. Jo. A za minutu prásk a bylo bohužel. No, on vlastně Kilibarda měl, myslím, minutu nebo dvě předtím taky šanci, kde to dobře posílal na hranu vápna. A jako nejenom, že nebyl pohlídaný, jo, ten Samuel, ale ono, my jsme tam měli konečně dobré doplnění do toho vápna, jo, že to, kolik jsme tam hráčů měli, jo. To bylo jako, za mě to jako byla super akce. Jo, určitě. Super, pojďme teď i ke konkrétním hráčům, některé jména už tady padly, ale některé jména určitě přinesete i vy sami, ale já se zeptám na vysokého nigerijského stopera, Učena Aririerisim, který mě zaujal jako nejvíc asi, když jsem byl živě na Karviné, v Karviné, na svojich těch dvou Bček, že mi přišlo, že má jako přehled, že se dobře pohybuje,
Už jsme ho tu, myslím, několikrát i probírali v podcastu. Co si o něm myslíte vy? A kromě něj, kdo třeba jiný vás tam jako v tom týmu, kdo vás tam baví? A kdo by třeba, jestli on má na Ačko, nebo někdo, nebo i někdo jiný? Miro, začni teďkom. Jo, začnu. Takže mně se líbilo, jak ty jsi to napsal do té otázky, jako jestli by měl, že ti připadá, že má v pohodě na Ačko. Jo, to se mi strašně líbilo, jak jsi to tam měl napsané, protože už kolikrát my jsme si mysleli, že někdo v pohodě na to Ačko má, a pak jsme zjistili, že v pohodě nemá ani na druhou ligu. Jo, že opravdu ten skok z té třetí ligy do té první je tak obrovský, že já už jsem se taky několikrát spálil, už jsem tady taky vychvaloval spoustu hráčů a jako Učena se mi líbí, jako hrozně moc. Jako. Myslím si, že to je prototyp takového toho nigerijského hráče, který bychom měli přivádět. Že opravdu, myslím si, že takové atributy, co on má, jako jenom těžko dokážeme jako vychovat. Jo? Že on je fakt jako že super. A líbí se mi i v rozehrávce, jo, pravou, levou nohou, má dobrý přehled, rychlostně je na tom dobře, ale pořád dělá jako chyby, jo, je to takový jako prospekt, který my musíme jako dopilovat, jo, prostě úplně ho jako do toho Ačka necpat, spíš postupně s ním pracovat, třeba přes přípravu. Já bych ho třeba viděl, když už do Ačka se bavíme, tak buď, kdybychom hráli na tři vzadu, jo, že tam vždycky pro ty stopery to je jednodušší, když hrají na tři stopery vzadu, a nebo teďka je taková jako modernější věc, že ho hraješ z toho stopera na bekovi a on si pak buď stahuje doprostřed, jo, jako na defenzivního záložníka, anebo dozadu na toho třetího stopera, jo, tak jak jsme to hrali s Ndefem, že tam by se jako mohl využít, jo, ale jako ještě jsme nezmínili vzdušné souboje, jo, ty má podle mě skvěle. Jako on ve vzduchu je fakt dominantní, fakt jako dobrý. I co se komunikace týče, tak jsem překvapený, že se jako snaží tu hru i organizovat, jo. Mně se jako po všech stránkách líbí, jo. Samozřejmě občas dělá chyby. I co jsem se díval s tou Karvinou, tak když byli ti hodně rychlí afričtí hráči z Karviné, tak ti s těma měl celkem problém, jo, že tam už prostě to jeho fyzično bylo trošku na limitu, že si musí ještě nabrat tu zkušenost, aby si to uměl pohlídat, že tam, on tam, myslím, toho Mouze se setnul úplně uhraný vápno, úplně hloupě, že dobíhal, on si prohodil balon na druhou stranu, tak ho tam úplně zbytečně setnul, ale jako jo, do Ačka bych s ním počítal, ale prostě postupně. Jo. Tak on přece jenom podzim, myslím, strávil ještě ve Vítkovicích, nejsem si jistý, myslím, že to byly Vítkovice, že přišel z Vítkovic, takže pro něj by to byl určitě obrovský skok, takže jak říká Mirek, postupně. Na druhou stranu, jo, jednou by opravdu mohl být dobrý, ale už odskočím ještě od něj k Sanehovi, ke kterému jsme se nevyjadřili, co se týče toho Prostějova. Mě obrovsky překvapila jeho přítomnost tam, protože jsem počítal, že pokud Krupí bude v repre 19, takže na pravý back se vrátí Sirka, Tomáš Sirotek, který vlastně jinak hraje celou dobu, to možná lidé nevědí, on hraje celou dobu přes nohu, protože on je, pokud není šestka, tak byl vždycky pravý obránce, jo, ale protože tam je Krupí, tak hraje obranu levou a daří se mu celkem dobře, si myslím. Takže jsem s ním počítal na pravého beka, najednou tam vidím Saneha a Saneh zahrál velice dobře, si myslím. Připomenu tu situaci, kdy vlastně zastavil sám jako poslední break 3-1, jo, což je úplně šílené. Samozřejmě, nezahráli to asi dobře, ale to už je jedno. Jo. Zastavil break 3-1, to podle mě se počítá. Takže Sanech, super. Ještě bych se, jo, tady tohle, tyhle hráči, co dokážou zahrát vlastně, třeba co jsou ty bývalé šestky a hrajou teďka ty krajní backy, tak budou nebo jsou docela žádaní. Jo, protože jak jsem říkal, některé týmy to hrajou tak, že z toho krajního beka přidržení míče se stahuješ doprostřed a děláš jakoby další šestku, jo? Jo, takže jako zajímavé to je. Jo. Další téma, které už jsme taky párkrát nebo jednou tuším probírali, je jestli se vám tam líbí... Počkej! Koho bychom viděli váčku? Jo. No jo, tak jasné. Promiň, to ti nemůžu jako sebrat. Do Ačka musí co nejdříve jít Malkin, jako o tom není žádná řeč, jako jo. Jo.
Vyrovnané výkony za mě, technicky úplně nejlepší snad z týmu. Kdo ještě neviděl tu jeho parádu před golem, který si dali na Pazalech u Ničovu, tak ať se rychle podívá. Jo. Povodil tam 4 hráči přes 3 nebo 4 fauly. Já si jej pamatuju, ale taky zajímavé, on umí zahrát i zleva. Já si jej pamatuju, z hodou okolností jsem ho sledoval už od U15. On hrál za U17, ale v Hradci Králové nastoupil poprvé za 19. Hrál levého zálohu a v tom utkání dal nádherný gol, kdy unikl vlastně tam a střelou úplně fantastickou, tak ze střední vzdálenosti dal gól. Jo, takže od té doby ho nějak eviduju a Míša podle mě určitě roste, už vlastně v přípravě byl spolu s dalšími, ale já už bych ho příští rok třeba už tam nechal. Samozřejmě potřebuje minutáž, otázka je, jestli by ji tam dostal, ale jo, za mě jo. Hoďme ho do vody a já si myslím, že ten kluk má na to, aby nám to ukázal. No a já bych ještě zmínil do toho Ačka postupně Krupičku. Jo, on je ještě hodně mladý. Mimochodem dneska gratulujem, porazili ten Island, důležitý zápas. Ale u něho bych to třeba taky věděl, že ta cesta do toho Ačka by mohla jít přes tu druhou ligu. Jo, ať už u nás, nebo nějakého jiného druholigového týmu. Že to je jako ještě brzo. Jo. Ale jako říkám, Málek, Krupička a ten Učena, jo, to jsou podle mě jako 3, kteří by měli mít jako nejblíž do Ačka. No. A pokud by třeba toho Krupího posunuli do Ačka, tak zase už tam máme náhradu Davida Řeáčka, vlastně taky reprezentant U17, momentálně bohužel zraněný, ale snad už teď půjde na plac. A čili další naše naděje, které hodně věřím. Mimochodem rodák z Bílovce, tak jako já. Hezky. Bílovec máme na webu. Četl jsi článek z Bílovce pro magazín Patriot? Jo. Teď to vyšlo na webu, takže kdo nečetl, může si najít na webu. Z Bílovce, když už tak mluvíme o Bílovci, pocházejí mimochodem třeba starší pamětníci si vzpomenou na Pavla Kubánka, který hrál za Baník, záložník. Taky má, myslím, 2 sezóny, že tak hrál, bych to tak viděl. No a potom můj jeden z největších oblíbenců, není to žádná legenda zkrátka, ale ten kluk byl kapitánem dorosteneckých týmů od jak živa, Velny, čili Michal Velner. Bohužel nemá zápas za Ačko, i když se tlačil, byl kapitánem Bčku a přál jsem mu to vždycky, máme spolu dobré vztahy. Teď mimochodem vlastně jsem zůstal na jihu Moravy po zápase Baníku na Slovácku, jel jsem ještě do Hodonína, kde hrál Frýdek. A lidi, to byl to krásný zážitek, protože za Hodonín hrajou, kdo si vzpomíná, Patrika Dresslera. To je vlastně takový věkový rovňák vlastně Velnému. A potom ještě Sukup Olda, myslím, Olžich. A ten vlastně má za Baník určitě v lize 30-40 zápasů má. Čili ty hrajou teď za Hodonín. A byl to krásný pocit třeba pro mě, když si podávali ruky kapitáni, za Frýdek Míša Velner a za Hodonín teda Patrik Dressler. Jo? Oba dva dlouholetí hráči, odchovanci Baníku. Super, mi se takové to líbí. Vidím kluky, že stále ještě hrajou, že to neskončili v nějaké pralesní lize. Paráda. No, tak vrátíme se k té otázce ještě na toho Sama Grigara, protože to už jsme, my už jsme ho taky řešili, že už vlastně v Bčku nemá co dělat. Momentálně celkem stagnuje, no, kariérně. Jako jo, já už jsem to tady říkal minule, že jsem slyšel, že tam jsou nějaké problémy s důrazností a s tou fyzickou hrou a že proto nedostává tolik minut v tom Ačku, jo.
ale zase on mu teďka bude 20, ne, v létě, takže to už je jako pomalu kluk, který by s tímhle tím neměl mít problém, pokud chce hrát jako dospělý fotbal profi soutěži, jo. Mi se zdá pomalý. Mi se zdá opravdu pomalý. Ta stagnace samozřejmě určitě tam je. Podle mého názoru narazil na rozdíl mezi italským a českým fotbalem. To je jednoznačně, protože v té Itálii se určitě hraje jinak než u nás. Ten italský systém může sedět, ten náš možná méně. Takže stagnace určitě, bohužel stagnace podobného druhu jako u Droždího, že? Snad se kluci, stále jsou ještě mladí, jak říká Míra, jo? 20 roku není ještě nic, jo? Můžou se z toho vyhrabat, ale nejsem si jistý, no. Držím palce, to je jednoznačně, ale budou muset do toho šlápnout, oba dva. Jako když se budeme bavit o tom Droždím, tak tam je ten fyzický handicap prostě obrovský. Jo, ten Klučina vypadá od U17 jako až doteď prakticky pořád stejně. Jo, to je úplně párátko a on prostě, jako já vím, že to pořád tady opakuju, ale ta fyzická stránka je pro ten dospělý fotbal jako důležitá. Prostě, jo. Podívejme třeba Hlavatému, jak dlouho to trvalo, jo, než se s tím popasoval a teďka jaký to je tahoun v Pardubic. Jo. Takže ti kluci pořád mají čas, ale prostě musí prostě ti kluci jako jít do té fyzičnosti víc. Jo. Bez toho to jako nejde. Můžeš být super fotbalista, jako Droždí má výbornou techniku, jako jo, on má i na to celkem hlavu, ale prostě tě nemůže odstavit od balónu jako skoro 40-letý borec, který hraje třetí ligu. Jo. Jo. Ale jinak u toho sama, jako tam není problém v tom, že on je tady, jo, a že do toho Ačka nenakukuje. Jo. Tam je celkem problém v tom, že jsme ho za nějakou částku kupovali, což jako není jeho chyba samozřejmě, ale prostě jak jsme ho skautovali třeba, jo, když prostě v tom do toho Ačka nenakukuje, nebo nakukuje velmi málo. Jako, vím, že on byl nějak zraněný na podzim, ale v tom Bčku taky nemá moc odehráno. Jo. Takže my jsme jako vlastně vzali, koupili jsme si možná nějaký něco do budoucnosti, ale připadá mi, že jako jsme si úplně nezjistili, jestli je to reálné tu budoucnost někdy dostat z něj. Jo, to souhlasím. A ještě byl takový pikantní dotaz na toho Denisa Látala. Jardo, co jsi tam slyšel? Jako v kuloárech, co se říká? Denis, já jsem ho viděl na stejné úrovni jako Malkina. Denis má výbornou techniku samozřejmě, je rychlý, potom křídle umí lítat. Čili když dostal smlouvu vlastně, když podepsal smlouvu, tak jsem si říkal super, tak Baník s tím počítá. Jenže slyšel jsem, řekněme, že nebyl dostatečně mentálně nastavený, nebo jak bych to řekl kulantně, že zkrátka mu tam smlouva pomotala trošku hlavu, přestal tomu dávat možná to, co předtím, nebo co bylo po něm požarováno. Slyšel jsem něco o škole, že se měl vykašlat do školu, nevím, nemohu potvrdit, ale takové řeči by šly. No a skončilo to tak, skončilo, že jo. Je v hlubině, místo toho, aby bojoval třeba s Malkinem nebo s Elekanou na druhé straně o místo v základní sestavě Bčka. Asi takhle. Jo, jinak omlouvám se Ondřeji Sukupovi, že jsem mu popletl jméno. Žádný Oldřich. To... No, Ondřej, ano. Jo, já jsem pomatlal. Aspoň je dobře, že to někdo sleduje. Jo. No a už se nám to blíží pomalu k závěru, tak teď přejdeme na ty lehčí dotazy. Navnaďte, pokud někdo třeba úplně nechodí na Bčko, zmiňte nějaký pikantní zápas, na který by měl přijít, nebo řekněte, jestli třeba to bude stát za to dát si předkrm s Rosicema teď v neděli před zápasem Ačka s Teplicema. No tak předkrm určitě si dát už sobotu.
na výstě. Hraje 19 a potom samozřejmě Bčko a potom Ačko, to není co řešit, že jo? Přece nebudete sedět doma s babou. Miro, řekni něco. Jo, jako já musím říct, že ten, já třeba na tu třetí ligu rád chodím kvůli tomu, že to má takový ten, jak to mám říct, vesničtější jakoby vibe, jo, že to je takové, že dáš si to pivko, dáš si tu klobásku, neřešíš jako držení míče, neřešíš, kolik kdo měl XG a tak dále, že to takový jako ryzejší fotbal, jo, že a zároveň jako fakt jako stojí to si zajet do některých těch menších klubů, protože tam jsou často velmi vstřícní lidé, jo, a je to super. Jako já obecně rád chodím i na nižší soutěže a jako je to, je to bomba, jo. To je první věc, ale když jsem si, když se budeme bavit o Baníku a díval jsem se na zápasy, co nás čekají, tak myslím si, že tam pár jako dobrých zápasů je, jo. Určitě domácí zápas s Hlučínem, jo, to je vždycky takový pikantní zápas. Ten Hlučín se na nás většinou dost nahecuje, je to takové dost jako na krev. Pak máme venku Frýdek, jo, což bude zajímavé. Doufám, že tam ti naši kluci nebudou mít takovéto perverzní pravidlo hostování, jo, že je tam normálně postaví, že budou hrát. Pak je Znojmo, taky zajímavý tým určitě, záleží, kdo tam nastoupí za to Znojmo. A určitě bude dobrý poslední zápas s Friedlandem, protože tam se oslaví postup do druhé ligy a zároveň tam uvidíme některé známé tváře. Jo, třeba Varadyho, Kedroně, anebo trenéra Friedlandu Vozňáka, který taky kdysi hrál v Baníku. Jo. Jero, není poslední zápas s Třincem? Já jsem se díval, že to máme, že podle Transfermarketu nám to psalo Friedland. Je, Třinec je 9.6. a Friedland 16.6. Aha, jo, dobrá. Ten Hlučín samozřejmě bude na pátý zápas, protože já si pamatuju atmosféru dvou posledních zápasů v Hlučíně, kdy nás to obecenstvo úplně nenávidělo, abychom jim to mohli vrátit i s úrokama. Někteří příliš až nahecovaní hráči typu Zajíček, nebo jak se jmenoval tenkrát, jak tam řval po našich trenérech. Čili těch hráčů tam je stále dost, takže doufám, že až tak nahecované to nebude. Hele, já tady do toho skočím jenom, promiň. Já jsem díval, že tam je přeložený zápas na 5.6. s tím Friedlandem. Takže opravdu Třinec je poslední zápas. Jo. Jo, že jo. Transfermarkt to má špatně. Jo. Takže vlastně možná ten s Třincem bude o ten postup, ty bláho. Hmm. Ty Míro, no vidíš to. To zase někdo uměl nalosovat. Takže s tím Hlučínem, no jak říkal Míra s tím Frýdkem, ty zápasy budou určitě dobré. Nevím, jestli uvidíme Bitouše, protože zatím jsem nezjišťoval, jak jsem byl v sobotu v tom Hodoníně, tak ve čtvrté minutě byl ošetřován a ještě to zkusil, nějaké ošetřování na, jak říkají hokejisté, na spodní části těla, takže něco buď koleno přímo, nebo těsně pod kolenem tam bylo a potom kolem 14. minuty, no 15. musel střídat opravdu, takže kulhal. Takže nevím, jak to s ním teď je, ale samozřejmě mu přejeme brzké uzdravení, možná, že v pohodě, nevím. Takže snad i jej uvidíme. Super, tak jo, máte ještě nějaké poslední, chcete ještě něco říct, k čemu jste se třeba nedostali, než vás úplně zaříznu? Jo, ještě těžme se na zápas s Frýdkem, kdo na jaře nebyl na Lipině, užije si výborný plážový fotbal. Jako to hřiště je v takové kondici, že tam je víc písku jak trávy. To je opravdu unikát, jako to je úplně masakr. Jako tam snad nejde vést balon, protože ti přeskočí nohu. Jako jo.
Já ty, když tady popisuješ ty zážitky z těch strašných, nebo oba dva, popisujete ty strašná hřiště, tak já vlastně nechápu, co nám může bránit na Bazalech hrát druhou ligu, pane Bože. Když jako třetí liga se hraje jednou na zoraném poli, po druhé beach, fotbal, po třetí ty vole vodní, asi vodní polo. Jako je brutální, že já jsem byl na tom Frýdku hnedka první zápas na jaře a není možné, aby jsme takhle zdevastovanou herní plochu už první zápas. Jo, ta fakt, jak to, když se skokl zblízka, tak tam bylo víc písku a i ten balón, jak se odrážel, tak za sebou měl takový ten obláček z toho písku, jako to je něco neuvěřitelného. Jo. Už chybí jenom škvára, ty. No. Pěkně. Dobrý, tak jo. Miro, Jardo, já vám děkuju. Honzo, jestli bych mohl poslední věc. No jasně, pojď. Já bych chtěl poděkovat lidem, kteří čtou moje články, moje žvásty na tom našem webu, kteří sem tam reagují na Twitteru, na moje věci. A chtěl bych vypálit takovou věc, která možná někteří už vědí, někteří ne. V polovině května pro mě končí sezona, potřebuji opravu na spodní části těla, řekněme, jinými slovy výměnu pravého kyčle. Takže budu out z fotbalu několik měsíců, ale ještě stále se k tomu hodlám vracet, takže někdy možná v tom srpnu, pokud teda mi to a chuť ještě v té době nepřejde, tak bych v tom ještě nějakou možná dobu pokračoval, i když v červenci už mi bude 60. No. Je to hrozné. Jo, takže díky všem. My ti každopádně přejeme, ať se to povede, ať se rychle uzdravíš potom. Díky. A pak ti to, myslím, bude běhat ještě líp než teď. A, jo, dobrá. Ale já bych chtěl ještě motivovat lidi. Já mám taky, já jsem sice mladší, ale mám titan v noze taky, neboj. Hele, já bych chtěl jenom motivovat lidi k tomu, aby chodili na nižší soutěže. Nemusí to být jenom Baník, ale opravdu jako dá se zajít na super fotbal všude a jako ty zážitky jsou perfektní, jo, z těch nižších soutěží. To je to prostě super. Je to tak. Jo, já doporučuju hlavně to, co je blízko. Hlubina v Ostravě, Hlučín je super, v Třinci to mám rád, já tam často jezdím, takže se tam často dostanu na fotbal. Takže jo, choďte. Hmm. No, ale třeba, abych řekl jednu dobrou věc, tak prostě mnohdy ten catering a i třeba pivo, tak je stokrát lepší někde v Oldřišově, než někde na ligovém stadionu, jako jo. Je to pravda. Akorát nesmí změnit dodavatele, jako třeba v Hranici, kdy jsem jel, na Frýdek jsem jel vlastně teďkom loni na podzim, na to výborné uzeli Buček. A oni blbci změnili dodavatele a ten vůbec žádný uzený buček neměl. Špatně. No, tady máme reklamu v sobotu v 15.00, kdo chce vidět Rožnov Vigantice. To bude šláger, no. tam budou vypary, že jo? Vidíš to. Takže to máte jeden tip. Dobrý, tak jo, pro dnešek už je to fakt všechno. Díky, kluci. Já už ani nebudu opakovat tu naši klasickou věc, že se nás dá poslouchat na těch platformách. A uvidíme se zase za týden, už tam mám domluvené dva hosty, ještě nebudu prozrazovat, kdo to je, ale je to jeden z nich je bývalý hráč Baníku, takže to bude určitě sranda. Takže se uslyšíme zase za týden a s oběma váma dvěma zase počítám v nějaké z budoucích epizod. Díky za pozvání, mějte se. Taky díky za pozvání, mějte se.